zábav, atmosféra, tramvaj, host. Je to tak 50 na 50. Spartě, já jsem a zvědět. Jdu poprvé na fotbalový stadion. Vůbec mě nezajímá ten fotbal, jedu tam ochutnat klobásu. Takže jestli to dopadne 3-2 pro Spartu, nebo 3-2 pro Slavii, to mi je úplně jedno. Jsem tady 5 minut a už jsem naštvaná. Vzali jsme si sebou brambůrky, pistole nám u sebe nechali, nůž taky a brambůrky jsme museli obložit. Každopádně nehraje Patrik Berger, takže odcházím. Já jsem se nepřišla podívat na hru, ale na Patrika Bergera, bože. Nepadl ani jeden gol, ani jedna šance golová, ale atmosféra je krásná. Ale jinak voní čili. Našla jsem se tady novýho kluka, ale on zatím dělá fóry. On je takový plakej a nechce se otočit na mě čelem. Takže mi úplně krásně ukazuje svůj zadek a svý lejtka vypracovaný a tak dále. Ono tady je docela dost lidí, jako, takže my to nechceme zaprvé zvýšit, protože jsme se viděli asi tak 2 minuty a legiskra proběhla. A tím, že tady je několik tisíc jako lidí, tak to prostě jako nechceme propálit, protože to chceme držet pod pokličkou, protože my k tomu žádný obecenstvo